Nás vede k podpoře pana Štětiny to, že on nám slíbil, že se bude v Bruselu a Štrásburgu starat o to, aby transatlantický most mezi Spojenými státy a Evropou zůstal neporušen, aby byl nadále posílen. Tak já pana Štětinu podporuji především proto, že se významně angažoval v tom mém soudním procesu, kdy jsem byl obviněn z řady za velmi závažných trestných činů, které byly vykonstruovány tajnou službou a zakázkou ČSSD, a tento člověk se spolu s dalšími vlastně postavil do čela těch, kteří prosadili, aby ten soudní proces byl veřejný, aby občané se mohli přesvědčit, kde je tedy pravda. Takže i z tohoto pohledu si pana senátora Štětiny hodně vážím, neboť jsem poznal, že to není člověk nějakého slova, ale že to je i člověk, jak se říká, muž činu. Takže proto ho podporuji. Navíc si vážím jeho aktivit, které vytváří proti komunistické ideologii. Je to člověk, který má za sebou značné zkušenosti jako válečný zpravodaj. No a to všechno dohromady mě dává jeden názor, že ho prostě já budu volit a doporučuji to i dalším v okruhu svých nejbližších, aby ho volili. Tak já mám samozřejmě několik plánů, kterým bych se chtěl věnovat Evropské unii. Určitě jeden z nejdůležitějších je diverzifikace energetických zdrojů. Kdybych to měl říci normálními slovy, tak letos v zimě Bulhaři seděli doma v kožichu, poněvadž jim Kreml zavřel kohoutky s plynem. A já se chci starat v Evropském parlamentu o to, aby se nám to nestalo taky. To je velice důležitý úkol. Potom si myslím, že je potřeba vybudovat a sjednotit pozici Evropské unie k Ruské federaci. Protože Rusko jako velmoc skutečně si váží jenom silných protivníků a skoro 500 000 000 lidí Evropské unie, to není žádná maličkost. Sjednocená Evropa skutečně se stává světovou velmocí. A sjednotit tu politiku vůči Rusku, to je jedna z nejzásadnějších věcí, která Evropskou unii čeká. V neposlední řadě samozřejmě postup proti politickému extremismu, ať už je to nacismus, komunismus nebo islamismus. A určitě je velice důležité stále dokazovat a předkládat starým členským zemím tu naši historickou zkušenost, kterou máme, především s Ruskou federací. V podstatě to znamená, že bych chtěl, malém samozřejmě, pokračovat v té východní politice, kterou otevřel v Evropské unii Karel Schwarzenberg, kterou nemohl díky tomu zákeřnému napadení vlády v době našeho předsednictví dokončit. Stoupenci jsou lidi, kteří přemýšlejí, poněvadž žijeme teďka v takové nebezpečné fázi, ten návrat bolševických metod, ten nám opravdu hrozí. A ten návrat komunistů k vládě, ten nám hrozí taky. A k tomu máme volby, abychom tomu zabránili. A ti lidé, kteří to chtějí udělat, tak mezi ně patří i moji